Jak už jsme vám říkali, vítězem participativního rozpočtu města Vsetína za rok 2022 je projekt Bořka Navrátila Stezka bosou nohou. Jeho realizaci plánuje radnice v Semetínském arboretu. Rozpočet akce bude ale vyšší než avizovaný 1 milion korun. Co se týče stezky bosou nohou, tak to bylo zadáno architektovi, aby to nakreslil. No a architekt se rozmáchl takovým způsobem, že opravdu rozpočet nabobtnal na nějaké 2 miliony. On byl teda ještě větší, protože architekt tam počítal i s nějakými přístřešky. Součástí návrhu stezky bosou nohou byly i takzvané mlžné brány, které ovšem město zařadilo do plánu rekonstrukce Dolního náměstí. Plán umístit stezku v Semetínském arboretu zvýší jeho atraktivitu. Už teď tu návštěvníci najdou kromě původních dřevin také výukový včelín, vodní prvek nebo venkovní učebnu. Jsme se rozhodli, že to nebudeme ani etapizovat, protože by se to zbytečně prodražilo. Nebudeme to ani krátit, tak jelikož ten námět, ta studie byla moc pěkná, myslím si, že se to lidem bude moc líbit, tak jsme se rozhodli, že tam prostě ty peníze přidáme a uděláme to komplexně. Realizace stezky bosou nohou by podle posledního architektonického řešení měla přijít na 1 milion 700 tisíc korun. Ta stezka bosou nohou vlastně doplní ten mobiliář toho, aby rodina s dětmi si mohli prostě přijít užít v tom arboretu půl den, celý den. A kdybyste chtěli mít tu stezku hotovou? Tak realizace by měla probíhat během tohoto roku.